Dneska vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme hosta, Hello, má brýle a dneska budeme dávat ochutnávku tohle Ultra Icetia, nějaký ultra čaj. Já tuhle postavičku znám, ale nekoukám na Netflix na ní. Proto to je ten film a já ASMR. Ne. Vůně. Čuchni si svýmu. Tak Lukáze má svůj i. Jako. Cítím tam citron. Prostě. A kousíček máty. Tak jdu to ochutnat první. Zase jak tam píšou, to takový ultra není. Ultra ale je to prostě, je to takový citronový a máta. Jo. Takový citron a máta. No jako není to zase tak špatný. A jako obal je hezký, ale ten čaj můžete si koupit Albertě i možná. Tak, loučíme se. Možná uděláme po tomhle videu další video. Jako po tomhle možná uděláme další. Možná. A s čím? To je necháme překvapit. Tak čau. Čau. A horvy. Nejde to prostě. Horvy song. Proč jsem řekl horvy song? Já nedělám song. Horvy ochutnávka. Taky nejde. Co mám udělat? Já vím. Horvy pičí. Ne. Horvy. To, co jsem dělala minule, taky nešlo. Jo, já jsem to dělala asi takhle. Horvy ochutnávka.